Ahoj lidi, já vás vítám nového videa, toto video bude zase znovu poslat to video z Harry Crafting, It's Secret, jinak kdybyste se ptali na mobil a přes aplikaci Mobzen, dávám video do popisku, je to super, je to snímání obrazovky na mobilu. A tak já nebudu to nějak prokecávat a jdeme na to, tady to někde máte napsaný rekord by Mobzen a já se kouknu, kolik je. Vidíte 22:46, ale já jsem se rozhodl tohle natočit a bude to teda z Minecraftu a jak vidíte, už jsem si tady něco rozestavil, já jdu spát a tak se bych chtěla takovou sérii. Nevím, kdy tenhle díl teda vydám, ale chtěla bych udělat takovou sérii a moc se omlouvám, že jsem nezačal natáčet předtím, ale prostě tak a jinak jakoby já to vždycky dělám tady, že si jakoby dám creative, dostanu si dům a pak si dám survival a jich bude měnit, což je super. Jako sice je pravda, že tak trošku podvádím, ale pak nemusím sbírat dřevo a takhle. Jako musím, jako sice tady nejdu vyhazovat věci, jako v tom kreativu a dávat věci do druhé, ale vážně, jinak když máte ten survival, tak to jde. Ale teďka něco vidíte, šlape to, tady mám vesničku a vážně vám tuhle aplikaci doporučuji nebo hru, protože to vážně vypadá jako normální Minecraft, prostě vážně. Jsou tady i netopíři pod tí nový aktualizace Minecraftu, prostě vážně tak a já jdu teďka jakoby nad tím. Ještě. No. Tak, já to teďka střihnu a uvidíme se až potom, až tahle střecha bude dostavěná. Tak já jsem zpátky a jsem vám říkal, že se ozvu, až jakoby budu mít hotovo ty zdi, ale tak nakonec jsem chtěl, abyste aspoň věděli, jak to dělám. Jak vidíte, jsem zpomalený, jakoby tím vám chodím pomalu. Takže jsem skrčený a takhle to dělám. To dělám někdy jakoby takhle po dvou. Tak jak vidíte, tady k Minecraftu se už stmívá, takže já jdu spát. To nejde. Ještě není asi moc. Zjistil jsem, že to bylo jakoby na špatném místě, takže to mohlo to být tam nahoře, ale muselo to být tak na zemi a já jdu zase pracovat a uvidíme se za chvíli. Jinak, když jsem teda tady, tak jestli se na tohle video kouká Jirka Turek, tak tě zdravím, protože chci s ním i někdy taky natočit to. A je super na této hře, že prostě můžete tady hrát v multiplayeru a je to strašně lehký. Ten člověk, který má svět, třeba já jsem ho, nebo Jirka ho vytvořil, tak on se musí připojit na moji Wi-Fi, nebo já na jeho. A můžeme tvořit jakoby my dva, ale je blbý jenom, že ten, kdo ho založí, v našem případě to založil Jirka, takže čau Jirko. Takže já, když on tam si jakoby odpojí od toho serveru, tak já prostě už taky nemůžu hrát. Takže tak, sice mi tam bude jakoby nabíhat to město, ale když na to jakoby kliknu, tak jakoby mi to bude ukazovat Connect in File nebo co. Takže tak, no. Já jsem to řekla, ale to je jedno, tak to řeknu ještě jednou, že chci s ním taky natáčet nějaký videa. Takže tak. Protože on by měl možná, ale hlavně možná sobotu po něčem, jako po nějaké aktivitě, co on bude dělat, by mohl možná přijít k nám spát, takže bychom mohli natočit nějaký 2-3 díly.
Takže tak. A jinak se vám moc chci omluvit že už dlouho a strašně dlouho, nevím, kolikrát bych to tady pohodil, bylo to skoro tak 2 týdny. Nebylo žádný video, protože já jsem vůbec nevěděl, co bych mohl natáčet a pak, když jsem se koukal na iTest channel, určitě si to tam, určitě její kanál budete mít napsaný v infoboxe. No, já s tím mám to víc. Tak prostě, jestli asi udělám ještě větší o jedno. Jo, tak ne, takové 2. Tak. No, tak ona tam natáčela Snapchat s fanoušky. Ale mě to už všichni viděli. Všichni ne, ale... Nevím, co tam dělám za bordel. Tak. Já to ještě zvýším. Takže tak. Tam jsem viděl, ona nám na konci videa říkala, že se často její fanoušci nebo lidi prostě ptají jakoby na to snímání obrazovky na tom mobilu a ona tam říkala Mobizen k Samsungu, ale tam potom bylo napsáno Mobizen for Samsung, tak jsem to chtěla zkusit teďka a doufám, že to šlape. Tak. Toto říkám. Takže tak a já se uvidíme za chvíli, až tohle teda postavím. A jinak jsem zapomněla ještě říct, že teď se asi ptáte, tak proč si dělám nový svět, když mám už jakoby jeden s tím kamarádem, si říkal ten svět. Protože já přece nemůžu to hrát, jakoby když on se tam nepřipojí, anebo na náš Wi-Fi, nebo já na něm. Takže právě proto tak chci vytvořit i svůj, kde budu taky hrát jenom za sebe, který zase on se může na mě připojit. Takže tak. Tak já jsem to už udělal a doufám, takhle by to už mělo nějak stačit. A tak a jakoby teď bych chtěl udělat jakoby jinak tady bydlím poblíž vesničky, nevím, proč jsem si tohle bydlení to. Tady bych udělal vchod, ale to potom a chtěl bych první udělat jakoby takovou takovou tu střechu, jakoby normálně s tím. Myslím, že se to dělá, jako já to dělám poprvé v životě, ale jakoby v Minecraftu. Tak, ono se to potom dá sem. Já to už trošku chápu. Takhle dáme. Mě se napadlo, možná se to i takhle dělá. Když takhle dáme tu destičku přece, ne? Jestli se to dělá jinak, tak mi klidně můžete napsat do komentářů. A jestli to teda bude fungovat. Jak se moc omlouvám, tak nějak seká, nějak seká. Takhle si dám. Tak. Tak a teďka tam dám tohle. A mělo by to udělat jakoby ten efekt té střechy. Jo? Takže takhle to má být. Takže já to jdu udělat a uvidíme se za chvíli. Čau! Tak já jdu teďka spát právě. A změním to za to, no a dám si postel. Tak takhle.
tak. Nevím, kolik je hodin. 23:09. Tak a teď jdu jakoby na druhou vrstvu, já vůbec nevím, co mluvit k tady tomu, ale to je jedno, to vás asi nezajímá. A mě to napadlo, že bych to takhle, tak a teď to takhle zase, jakoby to půjde takhle. Jo, takhle, ale teď mě docela zajímá, jakoby, jak to bude tady, když bude stavit to tam, to tady dám asi, jakoby, zeď, asi jo, nevím, jak to asi dopadne, nevím, takže tak, a já jdu takhle pokračovat, tak čau. Já jsem se teďka trošku zakoukala, jakoby, tady, jakoby do těch vesniček, protože ty to taky takhle mají. A měla jsem asi trošku pravdu, protože tady to mají, takže si takhle musím dát tu zeď, jakoby. Teď nevím, jsem to tady vytvořila, nebo víte, že jen to vykupit. Takže takhle, jo. Takže teďka budu takhle pokračovat do té doby, jakoby, než to vyjde tady, a tady udělám prostě zeď, jo. Tak super. Tak jsem lidi moc nepokročil, ono to vypadá, že to je moc jednoduchý, ale ono to je jako postavit tyhle, já nevím, jak se tomu řekne, slaby, nebo Sprackville slab, jako to je docela těžký, jako a pak ještě ty schody, no tak se uvidíme nějak za chvilku. Tak já lidičky se bohužel musím s váma rozloučit, protože už to za chvíli bude mít 13 minut a na YouTube se to vejde jenom z 15 minutový. A já vím, sice jsem tady nic moc nepostavil, jenom tohle jsem začal dělat, ale nebojte, já to ještě budu za kamerou, jakoby, že nebudu natáčet, ale budu něco dodělávat, takže když jakoby ten druhý díl budu natáčet, tak už tohle by mělo být hotový a mělo by být jakoby takhle barák a mělo by být dveře a nábytek, ten nechám si na video. Takže doufám, že se vám tato krátká ne, ale prostě dá se říct trošku i nudná, nebo nudná ne, prostě doufám, že se vám tento díl Minecraftu, první díl Minecraftu líbil, pokud jo, tak zanechte like, pokud ne, tak dislike, bohužel, ale já s tím nic nedělám, je to vaše, jakoby je to váš, nevím, jak tomu říct, je to vaše rozhodnutí a každý na to má jiný názor. Takže tak a odběr a dolů do komentářů mi můžete napsat, jestli teda chcete další díl. Takže tak a čau.